31 střetnutí a nastřelil 10 gólov a byli jsme velmi zvyknutí na jeho rychlost po krídle. Teraz Šafránkov Brienik, ale příliš daleko si odkopol loptu, kterou Lukáš Migala dokázal zblokovat a tak šikovně, že nasledovat bude odkop a teraz aj gesto fair play od Pala Šafránka, který se přiznal, že to má být odkop od brány.